Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalších simíků. Dneska to máme po delší době a měli jsme vlastně první díl, vlastně máme novou sérii a první díl jsme měli jako stream. A jak jsem řekla vlastně na streamu, tak upravila jsem to trošku. Můžete si všimnout, že už tady mám jinou ložnici trochu, jinou koupelnu samozřejmě, kuchyň jsem si vybavila a udělala jsem si konečně zahrádku. Už tady mám zimu, protože trochu jsem víc hrála, ne, jenom pár dní, asi 3-5 dní. Asi 3-5, nevím, jedno z toho. A hořešek jsem taky upravila. Už máme i tady kytičky, samozřejmě teďka jak je zima, tak mi to tak trochu jako zmrzlo. A i nějaký přístroj, který se vlastně tady používá v této hře, nebo v tomhletom dodatku. A jinak jsem nic nedělala, máme 18 dní do stárnutí, do dospělí, takže úplně pecka. A jenom jsem vlastně to dodělala, vlastně ukážu vám asi teďka tady takový celý postup, rychlovka, chápeme se jako vždy. A jinak to bude asi vše, co jsem tady nějak dělala. Možná tak 1-2 dny v práci jsem zkoušela a udělala jsem si i vlastně holčinu. Už vím, jsem zapomněla, my jsme vlastně měla jsem já za úkol udělat jí partnera či partnerku, mám partnerku, čučte na ní, na Naděždu, to je tak trochu můj syn, kterýho jsem si vytvořila, abych hrála vlastně jakoby jen tak pro sebe, protože samozřejmě jsem to chtěla vyzkoušet ty simíky a tak, takže jsem si udělala Naděždu a rozumíme si. Rozumíme si, což je pecka. Nějak jsem to ještě neskoušela s touhletou. Mám ji taky trošku rozjetou, ale není to ještě jako vončo. Takže tak, do té se bychom se mohli pustit vlastně teď. Teda až se najím samozřejmě. A uděláme něco do práce, že typu jasný máme středu. Takže tak. A trošku mě teďka štve, že vlastně máme zimu, že jen tak jako nemůžeme jen tak něco dělat, protože je zima, že jo, překvapivě. Ale myslím si, určitě mi napište do komentářů, jak se vám to líbí. Možná bych trošku i dodělala ještě tuhle tu ložnici, ať to není tak jako hodně prázdný, protože mi to přijde zatím prázdný. Ale jinak jsem se snažila to dělat vlastně do toho stylu toho novýho a vlastně i do toho, vidíte, tady máme koupelnu úplně celou novou. A vlastně zároveň jsem tam dávala hodně ty kytky, aby to jako čpělo tou ekologickou stránkou. Takže i tady máme stromky, zatím máme jenom banán a jabloň, chtěla bych to samozřejmě rozšířit. Máme 2 včely. Co jsem zjistila, tak vlastně, když děláte svíčky, tak potřebujete na to nějaký materiál a barvy. A můžeme brát i odsaď, vlastně včelí vosk a používat to na ty svíčky, co jsem zjistila. A mám tady už havětníků, no prostě nějaký hmyz a pak to máme jo, červy a brouci, horší se, jasný, protože je zima, takže se nám horšej, prostě v rozpacích. Zbytečné utrácení, proč vařit jídlo z drahých surovin. Vyražte si nezbírat přísady a ušetřete. Využijte zahradu, odpadky nebo sousedovu lednici. To jsem zkoušela vlastně u téhletý jsem to zkoušela, když jsem hrála za tu Naděždu a tak trochu mě vyhodila, když jsem jí vařila v její kuchyni. Takže jo. Našla v kontejneru. Co jsi našla v kontejneru, boha? Zkažení, večeře zkrocena. Vždyť je to zkažený, vážně to chceš jíst, ale chápu, máš to ráda, tak to prostě budeš jíst. Dali jsme jí to, ať to nají, že? V sousedu vyhlášku úspora vody právě započala, den bez vody, po následných 12 hodin voda vůbec nepoteče. Tak trochu jsem proto hlasovala, takže jups, stane se. Očividně jí to celkem chutné, na to, že to je, jo, to vidím, že je to chutný. Taky samozřejmě si to vyfotím. Na to, že to je vlastně chutné jídlo, tak moc jí to nechutná. Počkat, a když mám jít jako na záchod, tak jako to nemůžu spláchnout. Zkusíme to a uvidíme. Co bych já měla vlastně za No, hlavně, že jí to velmi, velmi nesvé, když je to nechutný, že jo. Vůbec, jako co se týče této série, mám za úkol vyčistit naše město od zbytečných odpadků, ale je vidět, že když je zima, tak nejsou vidět. To tam asi jako moc nevychytali ty odpadky. A jinak... hele, my můžeme teda... Chceme se skapit o hodinových apsů. My můžeme hlasovat i tady a nemusíme jít vlastně až úplně do středu středu vlastně celý tým toho města. Takže to je úplně pecka. A celkem mě zajímá, že bych chtěla vlastně možná tohleto tady navštívit. To bude můj dnešní cíl, protože se chci samozřejmě inspirovat a zapojit tam ještě víc té ekologické stránky a květin a tak. Tak se tady kouknem a nastěhovat ne, já chci navštívit Simíka. No jasný, jenom já chci navštívit Simíka. Jako zatím to na mě působí velmi dobře, co si budeme, jo. Zaklepat na dveře. Jasný, tady máme ten větrník, celkem mě zajímá, co je tady nahoře. Tam se určitě půjdeme podívat. Jo, tady je koupelna, hustý. Jo, to je fakt koupelna. Jo, to je tenhle ten týpek, jak za náma chodí. OK, takže tady máme koupelnu, dost zajímavé. Co máme tady nahoře? Ještě jedno patro. OK, tady můžeme spát. A nebo vlastně můžeme spát tady, co jsem tak pochytila, že tady je. To vypadá fakt hezky, jak je to jako do té zelený. A tahleta postele je fakt hezká, zase mi líbí. Vypadá to fajn. Možná bych asi mohla dodat nebo dodělat na té zahradě nějaký truhlíky těch kytek, aby to vlastně působilo trošku lépe. A já se samozřejmě jít do práce. Já mám jít do práce. Fakt, že jo? Tak nic, tak jdem do práce, no. Tak to prostě se nepokecáme, že jo? Já jsem ho chtěla akorát zbalit. Prej smůla. Takže já počkám, než ona přijde domů z práce. No. Svojí makandu máme v práci a trošku jsem tady zmínila tohleto zelený. Možná ještě moderní rozvoj. Blablabla, zapadí se škrábení původní barvy a násilní báječní nad... Hustý. A nesvá, prostě nesvá. Duše zaprodaná korporaci. Jaj. No, možná to sem trošku dozměním do té víc zelené barvy, jak nám to jako na nás čpí, to krásný pohodobí. Udělat rozhovor s vlastníkem o službách, to jako mám mít fakt za někým. No tak jdem za tím klukem ještě jednou, protože se tam chci samozřejmě za ním dostat a pokecat si a udělat ten rozhovor a samozřejmě ho zbalit, jak jinak. Snad mi to tentokrát půjde, takže samozřejmě o chladném počasí se bavit, jo. Je vidět, že asi rád vaří, protože... A možná je to vegetarián, bych řekla. Zatím to teda na mě působí z toho, co dělá. Když jsou tady tofu doky a jablka a... Co to je, sakra? To je nějaký... Nevím co. Meloun nebo něco takovýho, možná. Jasný o ekologickém životu, bla, bla, bla. Pochválit dům, samozřejmě. Poznat, no samozřejmě, že ti jako chci. Načem vybrat o městském plánování, no to taky. Ale nejdřív jdeme vyzkoušet. Bla, bla, bla. Ne. To já než vždycky najdu vlastně to, co chci. Udělat rozhovor o službách, to přesně chci, že jo. Dobrý, splnili jsme to. A práci jsme jasný splnili, tak si hezky kecají. A zatím to vypadá jako zajímavě. Co tak o něm víme? Zelený ďábel. OK. To znělo dost divně, ten smích. Zjistit, co se děje, Jo, to dělají kvůli těm Vánocům, že máme Vánoce. Vánoce teda tady neslavím, jo. A ani nějak jako neplánuju, protože jsem ekologický tvor. No nic, to bylo blbý. My zkusíme flirtovat, jestli náhodou jako není na jiný typ dívek, nebo či kluků. Ne, to se mu nelíbí, tak na něj zkoušet to nebudem. To zkoušet nebudem, takže kámo, sice jo, baráček máš hezký, ale my ho máme hezčí. Co si budem? Víš čo, proč šla tam na kole, když bydlí na druhé straně? Vypadá to, že máme hlad, že něco uvaříme. Ne, neuvaříme, jdeme do odpadku a jdeme se nořit pro jídlo. Protože Marka chce šetřit. A co jsme to vylovili? Něco z to pro echt hnusný. Smetanový dortík, ok, tak to je echt hnusný. Ale nevadím. Ale jsem soustředěná, což jako... Bez den byl skončit, děkuji vám za spolupráci, prosím, abyste si nadále šetřili vodu v maximální možné míře. Já jsem v pohodě a pokud jste slyšeli nějaký smrkání, tak to bylo hned tamhle naproti. Proč jsem nesvá? Potřebuji se vykoupat, kvůli tomu jsem se probudila. Ne, má otravu krve. Hele, ty jsi chtěla dát si rychlou a vlažnou sprchu. Ona chtěla mít jídlo z odpadků. To není můj problém. Dobře, tedy když nemíchaný vajíčka, toast vajíčky. Za 4 koruny jít, nebo za 4 simoleony jí to snad nezabije. Kámo, kam jdeš? Jo, odnes, dobrý, už jsem se lekla. Jinak já si myslím, že já tady nic, jakoby koupit semena, no. Špená, ten můžu sklidit, tak dáme sklidit vše. A tohle bych jako mohla uklidit, takže to hodíme se na všechno, co se dá nyní sklidit. Okay. Vypadá to, že 4 simoleony mi nevyčetla, že jsme utratili za blbý vajíčka. Takže se aspoň nají a mohli bychom se taky vykoupat, že jo, v této zimě. Nejdřív to doděláš, já nechci, aby ti to začalo hořet. To bych byla fakt nerada. A ani nemám v plánu, že bychom sem pořizovali nějaký oteplovač vlastně teploty nebo tak. Určitě ne, to většinou už vždycky děláme, ale tentokrát prostě ne. To bychom akorát prostě utráceli. A dáme pracovat z domova, protože chci něco dělat. A dáme prohlédnout si komunitní tabuli. To tam není nic těžšího na práci. To je tak úplně... Jednoduchý, teďka jsem čekala, jaký slovo mám vymyslet, že se najíme, vykoupeme a půjdeme do sousedství, teda do toho hlavního místa, vlastně, kde se všechno děje a zkusíme se vlastně podívat na to a s někým se třeba seznámit. O, to už je nový? Nebo jsem z jiného úhlu? Ne, hele, to je fakt nový. Dáme si prohlédnout si projekty veřejného prostoru. A je to nový a vypadá to náhodou dobře, vlastně tady můžeme vlastně pracovat, což já bohužel žádný věci nemám, takže to zkoušet ani nebudu. Takže úplně super tohle a vlastně svoji práci jsem už udělala a nevím, co dál. Ale jo, je tady i hřiště, hračky úplně všude. O, škoda, že to nemůžu čorknout, to by se mi celkem líbilo. Sice nevím, k čemu by mi to bylo, protože nemám děti, že jo, ale jednou by se to využilo. A zatím to... O, už máme i tady kytky, jasný. Vypadá... Nebo takhle, je to na dobrý cestě, co si budeme, je to na dobrý cestě. Vypadá to, že se tady budeme asi teďka seznamovat, protože nějak vpadla do nějaké konverzace, tak se tu seznámíme samozřejmě s co nejvíc lidma kvůli práci a kvůli tomu, aby jsme dostali vlastně nejvíc bodů, nebo aby jsme měli hodně jako body vlivu, aby jsme to pak mohli nějak zúročit kvůli té naší ekologičtě. No, chápeme se, aby jsme prostě vytvořili tohle místo, aby bylo lepší. a já nejdřív zaplatím samozřejmě svoje účty, protože mám málo účtů, jinak možná bychom se mohli... Sakra, nemůžeme hlasovat, ok, nevadí. Můžeme tady kupovat, prohlédnout si inventář a můžu smlouvat, zkusit rozvelit. Možná bych požádat o slevu, smlouvat. Ale je velmi smutný, tak ho zkusíme rozveselit. No vidíte, už je šťastný. Já jsem mu vykouzlila úsměv na tváři, jo. A všichni tady prodávají úplně to stejný, jako fakt. Takže je pěkně špatný a trapný obchod. Takže jedeme domů. Sbírat sníh přidá domácnosti malé množství vody. Oh, to je taky nový, to jsme taky ještě neskoušeli, tak to samozřejmě zkusíme, jak to vypadá. A kam to jdeš dát? Já myslím, že budeš sbírat jako tu vodu. Znovu později, no dobře, no, tak pas, dobře. Odklízet sníh, to by taky mohla, že jo, protože chci mít, hele, to je ta moje první načata, tak bychom ji mohli trošku dodělat, jak se to řekne, nebo spíše načít pořádně a dodělat, chápeme se. Ale nevím proč, ale připadá mi, jak kdyby byla těhotná, jo, což asi jako není, ale vypadá tak. Nevadí. Tak samozřejmě trošku bychom jí mohli, že jo, dát flirtující, jakoby tu náladu a pak bych asi vám řekla. Ne, to vám řeknu hned. Budeme chodit s touhletou. S touhletou červenovlasou. A nebo s tou druhou. Já ji pak pozvu, jo. Trošku ji ještě hledáme. První polibek, ještě jsme si vlastně nedali puzu. Doufám, že tady není nikde v životě... A není tato naše. Oceán Gab... Jo, je naše. Víte, už máme první pusu za sebou. Takže si na to nezvykej, já za chvíli tě pošlu zase pryč. Nebo spíše hned dodělej to a rozloučíme se. Požádat ne... Ne. Kde to máš? Požádat o odchod, super. A já jdu pozvat tu druhou kočku. Abyste viděli vlastně, kterou mám na mysli. A napište mi do komentářů, kterou si vybereme jako hlavní samičku k ní, chápeme se, jestli tuhle tu červenovlasou macandu, a nebo tuhle tu hubeňonkou, co vlastně teďka přijde. Jo. Tuhle tu hubeňonku, čekat, já vám ji ukážu jako pořádně. Jo. Takže vysoká, hubená, až moc, možná. Trošku víc malovaná než normálně. A furt se směje. Jo. Že mi napište do komentářů, kterou dáme, který dáme přednost k týhletý. Protože očividně tyhle dvě si rozumějí, ale ona si rozumí i s tou červenou vlasou, takže je to jenom na vás, ve vašich rukou, kterou si vyberete. To bude asi jediné, co po vás teďka budu chtít. No a trošku mě štve, že mě jakoby dneska nepovýšili a že mě povýší možná až zítra. Teda budu v to doufat. Jinak zatím máme první úroveň. Já bych chtěla dneska dodělat aspoň ještě tu druhou úroveň, aby jsme měli, protože bylo by to fajn, co si budem, a aspoň bychom jakoby pokročili trošku. A myslím si, že jinak už příští díl by mohlo být zase jaro. 5 ze 7, takže si myslím, že jo. Teda bylo by to 100% úplně mega super. Já jich dám spát a zkusím. Vážně tam byla pokusit se o dítě. Já myslím, že týhletý jsem upravila, totiž, že ona může oplodňovat ostatní, ale nejsem si jistá. A chci prostě povýšit, aby jsme měli vlastně další pokrok do dalšího, jakoby do dalšího dne a dílu. A takže asi tak. A samozřejmě jsme krásně povýšený a jsme teďka učednice architektury. Už máme o 10 simulonů víc, což je úplně super. A samozřejmě dosáhnou druhé úrovně v dovednosti logika a dovednosti kutilství, takže konečně budeme muset něco dělat a tady to taky ukončím. Takže příště budeme pracovat na svých dovednostech určitě a uvidíme, koho si vyberete, jestli červenovásku, anebo hnědovásku, hubenou či prdelatou. No, uvidíme. OK, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.